letohrádku Vendule jsme v našem magazínu v minulosti již několikrát hovořili, nicméně dnes jsme tady u vás poprvé, takže paní Kabátová, pojďte na úvod našim divákům vaše zařízení představit. My jsme Letohrádek Vendula a poskytujeme sociální služby lidem se zdravotním postižením, dospělým lidem. Poskytujeme službu denního stacionáře, což znamená, že ráno přijedeme pro klienta naším autem bezbariérovým, odvezeme ho do Letohrádku. Tady se přes den účastní různých aktivit, zácviku v řemeslech, zácviku v domácích pracech. Na zahradě hrajeme různé hry, máme tady bazén, koupou se, máme zdravotní rehabilitaci, takže jim poskytujeme služby zdravotní rehabilitace. A odpoledne ho zase odvezeme domů. Pak máme službu týdenního stacionáře, což znamená, že klient k nám přijede v pondělí ráno a odjíždí v pátek odpoledne, celý týden tady bydlí. Máme tady celé jedno křídlo pokojů bezbariérových, kterých jsou ubytovaný a u nich samozřejmě je non-stop služba, personál pořád. Pak tady máme krizové ubytování pro lidi se zdravotním postižením. To znamená, že když se v rodině něco děje, nedej bože maminka, někdo, kdo se o klienta stará, zemře nebo je v nemocnici, tak tady ubytujeme člověka se zdravotním postižením do té doby, než se ta situace vyřeší a samozřejmě poskytujeme sociální poradenství a veškerý i právní servis k tomu, aby ta nouzová situace krizová se vyřešila. Hlavně jsme chráněná řemeslná dílna. To znamená, že lidi se zdravotním postižením zaměstnáváme na standardní pracovní smlouvy a dělá se tady manufakturním principem různý tradiční řemesla. Pečeme pečivo, chleba, rohlíky, koláče, záviny, kokosky, vánoční cukroví. Všechno pečeme pro několik hotelů nebo pro domov pro seniory na Kladně. Já vím, že vy jste nestátní zařízení, nestátní organizace. Jak náročné je celý provoz a vůbec chod vašeho zařízení financovat? Ufinancovat ten standardní, běžný, denní, každodenní provoz je nesmírně těžký, protože my na státní dotaci na provoz nárok nemáme. My můžeme dostat, ale nemusíme. Středočeský krajský úřad může dofinancovávat zase ze svých prostředků. Někdy se to podaří, někdy se to nepodaří a nepodařilo se to letos. My jsme minulý týden dostali zamítavé stanovisko k naší žádosti o dotaci a v tuhle chvíli jsem lehce v krizi, nebo Letohrádek je lehce v krizi, protože netuším, jak to dofinancuju dál. Já moc poprosím všechny, kdo nás znají, i ty, kdo nás neznají, jakákoliv možnost odbytu našich výrobků, jak řemeslných, který jste viděl v reportáži, nebo toho pečiva, tak je úžasná, my si rádi vyděláme na ten provoz samozřejmě. A pokud by někdo byl ochoten přispět na provoz a překlenout tuhletu krizi, která teď nastala, tak budem nesmírně vděčný a věřím, že každému udělá dobře, když prostě něčemu takovému pomůže. Stále přijímáme nové klienty, takže kdo potřebuje, stačí zavolat, přijít a poskytneme službu. Pojďme také ještě určitě říci, kde mohou případní zájemci o vaše služby o vás získat více informací. Jsou třeba nějaké webové stránky? Všechny informace o Letohrádku, našich službách, cenách i o tom, co prodáváme, najdete na www.letohradekvendula.cz.